o krásné dívčině a zakletém psovi. Byl jednou jeden bohatý kupec a ten kupec jezdil po světě daleko široko prodávat své zboží. Jednoho dne se po takové cestě vracel domů s opaskem plným zlata a tu ho uprostřed lesa přepadli loupežníci. Kupec byl statný muž a měl dobrý meč, ale loupežníků bylo příliš mnoho a tak to s ním dopadalo zle. Už klesal pod jejich ranami a byl by tam jistě nechal život i mění, kdyby se v poslední chvíli nepřihnal z lesa velký pes. Jediným skokem se bez váhání vrhl na loupežníky a jednoho po druhém je zadávil nebo zahnal na útěk. A když byl boj u konce, vzal pes raněného kupce na záda a zanesl ho do krásného paláce, jaký by v takovém hlubokém lese nikdo nečekal. Palác byl pustý a prázdný, nebylo v něm živé duše, kromě jeho pána, velikého psa. Pes se o kupce staral jako o vlastního, léčil ho, živil ho, hleděl si ho, dokud se kupec docela neuzdravil. Když ten den nastal, začal se kupec chystat na cestu. Ale čím se ti odměním, vzácný hostiteli, řekl psovi při loučení. Řekni si, co bys rád a já ti to dám, i kdyby to bylo nejdražší, co mám. Chceš rybu, která mluví 12 jazyky? Ne, řekl pes, nechci. Chceš husu, která klade zlatá vajíčka? Ne, řekl pes, ani tu nechci. A nebo chceš zrcadlo, ve kterém uvidíš, co si kdo myslí? Ne, řekl pes. Chceš-li mi opravdu dát, co máš nejdražšího? Dej mi svoji jedinou dceru. Když to kupec uslyšel, zalekl se, zarmoutil se, ale neodřekl. Co jsem slíbil, to splním. Za týden si pro ní přijď. Kupec se šťastně vrátil domů, ale dceři o svém slibu nic neřekl. Odkládal to den ze dne, až uběhl celý týden jako sen. Co ti je, otče, co tě trápí, zeptala se posledního dne dcera, když viděla, jak je otec den ze dne smutnější. Zlá věc, dcerunko, promluvil konečně otec, slíbil jsem svému zachránci, že mu dám tebe. Ale ten zachránce, to není člověk. To je veliký ošklivý pes se zuby jako myš. Zítra si pro tebe přijde. Dívka se polékala, zamoutila, ale potom řekla, co jsi slíbil, to musíš splnit. Přichystám se na cestu. Druhého dne ráno se u vrat kupcova domu ozval štěkot. Pes si přišel pro kupcovu dceru. Pojď dál, můj zachránče, zval ho kupec, ale pes nechtěl. Ne, počkám venku, ať si tvá dcera pospíší. Se slzami se kupec rozloučil se svou dcerou a děvče s uzdíkem vyšlo z vrat. Sedni si mi na záda a zavři oči, řekl jí pes, sotva vyšlo. V mžiku oka budeme doma. Děvče poslechlo, sedlo si psovi na záda, zavřelo oči a když je otevřelo, vidělo kolem sebe nádherný palác. Tady si doma, řekl jí pes. Všecko, co vidíš kolem, patří tobě. Kupcova dcera se měla v paláci jako princezna. Když vstala, našla na stolku u postele snídani, když se skočila z postele, našla na židli krásné šaty. Každý den jiné. Když se vyšla procházet do zahrady, vířka se před ní sama otvírala. Růže na stoncích se k ní sami nakláněly. Ovoce jí se stromů padalo do klína. Ptáci jí sedali na ramena a švitořili jako v ráji. Poledne na ní čekal oběd. Večer byla u zapáleného krbu připravena večeře. Po večeři se na ní pokaždé přišel podívat hostitel pes. Poptal se jí, jak se měla. Zeptal se jí, jestli něco nepotřebuje. Popřál jí dobrou noc a zase odešel. Děvčeti ubíhaly dny jako ve snu. Ani nevěděla jak a byl pryč celý měsíc. Poznala to jen podle toho, že se jí začalo stýskat. Jednoho večera jí přišel pes popřát dobrou noc a našel ji v slzách. Proč pláčeš, krásná děvčino? Zeptal se utrpně. Týskal jsem je po otci, odpověděla kupcova dcera. Pust mě na pár dnů domů. Když mi slíbíš, že se doma nezdrží déle než 3 dny, zanesu tě tam. Ale nejdřív mi pověz, kdo jsem. Jsi velký ošklivý pes se zuby jako myš, odpovědělo děvče. Pes smutně svěsil hlavu a řekl, když mi říkáš takhle, tak tě nikam nepustím a odešel. Uplynul měsíc a jednoho večera
Pes našel děvče po večeři zase v slzách. Co ti je, krásná dívčino? Zeptal se jí utrpně. Stýskal se mi po otci, odpovědělo děvče. Pust mě na pár dnů domů. Pustím, řekl pes, ale než tě tam zavedlo, řekni, kdo jsem. Jsi můj milý rozmilý psík se zoubky jako perly, odpovědělo děvče. Tak mi skoč na záda a zavři oči. Děvče skočilo ošklivému psovi na záda a zavřelo oči. Když je otevřel, byli v půli cesty. Za chvilku budeš doma, pověděl pes, ale než tě ponesu dál, řekni, kdo jsem. Děvče už myslelo na domov a na otce a řeklo, jsi velký ošklivý pes se zuby jako myš. Sotva to řeklo, pes smutně svěsil hlavu, když mi říkáš takhle, musíme zpátky. A než se nadála, byla zase v paláci uprostřed lesů. Uplynul měsíc a děvčeti se začalo stýskat ještě víc. Jednoho večera ji našel pes v pláči a povídá, jestli se ti stýská, zavezu tě domů, ale nejdřív mi řekni, kdo jsem. Jsi můj milý rozmilý psík, se zoubky jako perly, odpovědělo děvče. Tak mi skoč na záda a zavři oči. Děvče skočilo ošklivému psovi na záda a zavřelo oči. Když je otevřelo, byli v půli cesty. Za chvilku budeš doma, pověděl pes, ale než tě ponesu dál, řekni, kdo jsem. Jsi můj milý rozmilý psík se zoubky jako perly, řekl děvče, a pes se s ní rozběhl jako vítr dál. Než se nadálo, stáli před vraty kupcova domu. Už jsme tady, řekl pes, ale než se skočíš, řekni, kdo jsem. Děvče už myslelo na domov a na otce a řeklo, jsi velký ošklivý pes se zuby jako myš. Jen to řekla, svěsil pes smutně hlavu, skokem se otočil a zanesl děvče zpátky do svého paláce. Uplynul další měsíc a děvče samým stezkem divné umřelo. Jestli chceš, zavezu tě domů, řekl jí pes, když ji našel jednou večer v slzách. Ale než pojedeme, řekni, kdo jsem. Děvče se pousmálo a řeklo, jsi můj milý rozmilý psík se zoubky jako perly. Tak mi skoč na záda a zavři oči. Děvče to udělalo a mžíku byli v půli cesty. Za chvilku budeš doma, řekl pes, ale než tě ponesu dál, řekni, kdo jsem. Jsi můj milý rozmilý psík se zoubky jako perly, řekla dívka a pes se rozběhl jako vítr. Než se nadál, stáli před vraty otcova domu. Už jsme tady, řekl pes, ale než se skočíš na zem, řekni, kdo jsem. Jsi můj milý, rozmilý psík se zoubky jako perly, odpovědělo děvče. Tak dobře, jdi a já za 3 dny si pro tebe přijdu. Děvče se skočilo a veselé běželo vratům. Když už se drželo závory, pes vykřikl. Počkej, než půjdeš dál, řekni, kdo jsem. Děvče si už myslelo, že je doma v bezpečí a chtělo vykřiknout. Jsi velký, ošklivý pes, a zuby se zuby jako myš, sotva všem řeklo, jsi velký ošklivý pes. Svěsil pes hlavu tak smutně, že jí ho přišlo líto. Vzpomněla si, jaký k ní byl hodný, jaký měl rád a jak trpělivě se o ní staral. Ne, ne, vykřikla, ty jsi můj milý, rozmilý psík se zoubky jako perly. A místo domů rozběhla se k psovi, vzala ho kolem krku. Sotva to udělala, ozval se hromový rachot, a děvče strachy zavřelo oči a když je po chvilce otevřelo, nevědělo, jestli bdí nebo sní. Místo psa stál před ní krásný urostlý junák a usmíval se na ní. Zertu jako třešně mu svítily krásné bílé zuby jako perly. Byl to princ, kterého zlá čarodějnice zaklila v psa. Ještě ten den zavezl princ krásnou dívčinu a jejího otce do svého zámku plného lidí, uspořádal v něm slavnou svatbu a po té svatbě žili všichni šťastně a spokojeně až do smrti.